se mnou tento semestr předně IKM, důležitá informace, komunikace, myšlení, což pokud znáte profesora Cejpka, nebo jste četli jeho knížky, tak byl vlastně titul jeho knihy, ale ten kurz vznikl tak, že profesor Cejpek přesunul jeho obsah do kurzu Informační věda 2 a chtěl ho zrušit a já jsem ho přesvědčil, ať ten kurz nakáže ho naplním novým obsahem, takže budeme dělat takové trendové záležitosti. V minulých letech náplň toho kurzu byla jiná než letos, ale to s tím, že se nám posunuli kurikula, tak jsme se domluvili, že tomu přizpůsobíme obsah tohoto předmětu. On by měl být něčím, čemu my říkáme pecka, jakýmsi jádrem celého toho kurikula, které vás bude jakoby uvádět do těch témat. Co to mimo jiné znamená, to, že nebudu celý ten kurz přinášet pouze já, že to uslyšíte víc lidí, vždycky z těch jednotlivých specializací, které se vám budou nabízet, o tom jste předpokládám už mluvili. Já budu nicméně vždycky přítomný a pokud bude všechno podle mých představ, tak bych potom na přednáškách těch kolegů měl mluvit o tom na konci, jak se vlastně ten jejich předmět, ten jejich přístup vztahuje do toho celku informačních studií, informačních věd, nebo toho, čemu my budeme říkat i-field, neboli informační pole, protože to je pojem, který někdy na těch školách odborníci nějakým způsobem používají. Jak moc jste mluvili o těch školách? Co se schovává ze svým trošku? Jo, tak víme, že to je, nevíme, co to je ještě. Já zkusím říct něco o informační vědě. Někteří z vás možná i tu přednášku slyšeli nebo části z nich. Nicméně jste možná z jiných oborů, ale někteří z vás studovali ten obor jinde, tak se pokusím dát nějakou takovou jakoby, jednotící linii, aby jsme měli představu o tom, co vlastně ten obor dělá, čím se zabývá. Takže dám nějaký jednoduchý úvod, jednak se budeme trošku jinak definicím, jednak problémů v tom oboru, jednak u mého počátku. Pak bych se chvilinku věnoval těm školám a řekl bych vám něco málo k tomu, jako jak vlastně vznikají a co je jejich účel. Pak bychom se mohli zamyslet všichni dohromady nad tím, co vlastně teda do toho oboru patří a co nepatří. Tam už nechám prostor hodně i na vás a chtěl bych, abyste se zkusili zapojit. Ty přednášky by měly být dělány tak, že to nebudou čistě přednášky. Na každou hodinu budete dostávat něco ke čtení. Vždycky vám vybereme jeden článek, který bude reprezentovat tu danou oblast. Vy si ho prostudujete a s poznámkami přinesete na přednášku. Na té přednášce tam záleží na tom, jak to kolegové pojmou, po každé budete s ním pracovat jinak. Jednou možná přímo během té přednášky, jednou až na konci v době diskuze. Prostě to bude různorodé a opravdu závisí na tom, co kdo si bude chtít dělat. Pro vás je důležité mít prostě ten článek přečtený a mít poznámky. Je to jednak proto, abyste si zvykli číst angličtině. Pokud jste odinu toho nejste zvyklí, tak toho velmi rychle vyženete a spojíte si k tomu odbornou terminologii. Naši studenti už by ji mít měli a někdy se zdokonalila. A současně doufám, že se budete učit, jak by pracovat díky tomu víc s textem. Jsem měl vytáhnout ty základní věci, ta základní tvrzení a hledat vlastně slabosti v těch textech. Takže to je důvod, proč jsme ty texty měli nějakým způsobem pročítat, protože jsme z nich dělávali ještě podcasty, nicméně v současné organizaci ještě nevím, jak by to fungovalo, takže vás díky tady tato aktivita mine. Jaký je program tady v tom IKM-ku celkový? První čtyři přednášky máte mít se mnou, včetně i té dnešní. Takže dneska se budeme bavit trošku o tom, co je to ten obor, radši či přednášky, jaké mám namyšlené já. Ještě se budeme bavit o teorii sítí, co to je, z čeho vyšla, jaké problémy se tam řeší. A jestli mě to vyjde časově, tak bych ji zkusil aplikovat do několika oblastí. Jednak do oblasti informačního chování, informační chudoby, možná bychom se mohli podívat na to, jak třeba některé sociální sítě používají určité skupiny obyvatel. Já jsem původně měl připravený nějaké povídání o Twitteru a o tom, jak ho používají poslanci USA. Takže tam bychom se měli dostat k těmto otázkám. Tak si budeme bavit o něčem zdánlivě podobném, teorie sítí aktérů. Nicméně to už je sociologický přístup,
budeme si povídat v podstatě o jakýchsi specifických aspektech, kdy zjišťujeme, že když chceme porovnávat a poznávat, projektovat nejrůznější systémy, tak nepracujeme pouze s lidskými aktéry, ale že i technologie vystupují jako aktivní sociální činitelé v celé síti, že můžou nést hodnoty a můžou je vnášet do interakcí, takže si popovídáme trošičku víc tady o té oblasti a stáhnu ji víc k teorii činností a vlastně k otázkám designování a HCU. Poslední přednášku, kterou budu mít já, bude sociální a komunitní informatika. Tam bych vám měl vysvětlit, co to je informatika ve smyslu informatics, ne ve smyslu computer science. Takže začneme rozlišovat, že je víc typů informatik a vedle to ještě, že je nějaká informační věda. V této přednášce, kromě toho vysvětlení tady těchto dvou oborů, které jsou podle mě nejblíž k našemu oboru ještě se vzdělávací informatikou, který bude mít možnost potom studovat výuky, takže tady ten základ se vám bude hodit i k tomu, tak o tom, jak by se začnu zaměřovat na změny práce a pracovního prostředí, vlastně sociopsychologické aspekty, které přinášejí technologie tady do tohoto procesu, co se mění, jaké jsou trendy, jak se to zkoumá. Tam bych měl skončit já takhle ty úvodní přednášky, vlastně jakési náhledy trendů, které mě osobně v tomu bodu zajímají a přijdou mi jakoby výrazné. A pak přijdou kolegové, budete mít blok designu informačních služeb, budete slyšet přednášku k řízení inovací, k designovému myšlení a k designu služeb. Pak byste měli mít blok ze vzdělávací informatiky, tam se zase objevím i já, budu mluvit o vzdělávací informatice jako takové. A pak kolegové o vzdělávací informatice a informačním vzdělávání, které v těchto oblastech. A pak by měl být informační management, kde budete mít přednášku o data science, samotném informačním a znalostním managementu, a pak o informačních systémech a kultuře organizace. A vlastně k většině těch přednášek byste si měli přečíst nějaký článek. Takže jakoby budete mít za sebou nějakou přednášku, budete mít za sebou nějakou ochutnávku a budete tak mít také možnost lépe se rozhodovat, kam byste chtěli zaměřit svoji další pozornost a úsilí, případně si říct, nechci dělat žádnou specializaci, ale můžu si to ze všeho podle svého. Tak, ukončení je celkem otevřená záležitost v této chvíli a měla by probíhat ústní formou. To znamená, že vás budu zkoušet já, ale tím, že budu slyšet všechny přednášky také, takže budu vědět o tom, co vám kolegové říkali, tak budu pobrazit, aby se vás neptala nějaké další přesáhlé věci. Uvidíme, jestli ještě vymyslíme s kolegy nějaký způsob, jak by se dali zapojit do toho ukončování. Nicméně od vás budu mít k dispozici vaše články s poznámkami, které se vezmete ke zkoušce, takže se budeme opírat a odrážet hlavně od nich, plus to, co zaznělo na těch přednáškách, případně co jste si sami prostudovali, a o tom bude diskuze. A většinou jsem to zkoušel tady tento předmět po dvou a celkem by mě vyhovovalo tuto tradici udržet, že jsem vždycky dva, a v podstatě ta diskuze o tom může být delší, že mám pak půl hodiny na zkoušku třeba s těma dvěma lidma a dostaneme se mnohem hlouběji do těch témat. Navíc je to víc diskuzní a mě celkem záleží na tom, abyste nejen pokouškovali nějaké věci ze slajdu a obsahy, ale aby se dalo nad tím diskutovat a ve více lidech je širší perspektiva toho vydala. Takže budu vlastně hledat, jestli nad těmi tématy přemýšlíte taky, jestli to není jenom něco namonorovaného, což bude asi dost škoda, abyste se pokudy už něco namonorovat a přijde základní škola. Tak, aby jsme se nějakým způsobem srovnali. Víte, co je tady za mnou na otázku? Memex, super, děkuji. Takže to jakoby předznamenává, kam se asi teďka budeme ubírat. Může ten hlas, který jsem nestihl identifikovat, zazněl zr. A děkuji. Může přiblížit, o co jde, co to Memex je? Případně ostatní poslouchejte, co byste pak mohli doplnit. Já bych řekl, že to je v podstatě takový jako předobraz dnešního internetu a obecně sítí. Je to stroj, který mě vlastně vyhledává nějaký způsob informace. V čem je to předobraz internetu?
No, v tom, jak to ty informace, jakoby, ale ta představa byla taková, že to bude někde. Někde ty informace, odkud se budou získávat, tím, jak to vypadá dneska, to samozřejmě je trošku něco jiného, ale ten fotograf, já v tom vidím, že to, má to nějaký výstup, má to nějaký zadávací spolek, kam zadávám ten dotaz a od někač se to bere. Tak se vytáhnout nějaký rys na Netsu, který by jakoby byl nejbližší internetu. Prolinkování. To znamená takzvané asociace. Ta představa na Netsu je, že má v sobě uložené armády textu, které se dají vyvolávat na mrtní dvě obrazovky. A čtenář si může dělat v nich jakoby jakési vlastní poznámky a může si vlastně dělat linky mezi těmi texty. A podle těch linek potom vyhledávat. V podstatě je to představa, že děláme odkazy na webový stránkách. Nicméně tady tento systém jako první nevynalezl vynálezce nebo designer Memexu Winifred Bush, objevil se už kola od leta, když začal vymýšlet mezinárodní desetinné třídění. Princip mezinárodního desetinného třídění, které známe s e-mailem, v podstatě je předznamenáním právě internetu. Aspoň to tak tvrdí historikové informační vědy, že upozorňují na principy, které se tam objevují a které jsou potom dále používány. Memex je tady proto, protože jsem chtěl začít samozřejmě od toho, kde se objevuje informační věda. O informační vědě většina odborníků mluví od toho, co vyšel článek Winifreda Bushe, Zoom-Made-Link, jak můžeme myslet. Článek vyšel v roce 1945, napsaný byl už kolem roku 1940, byl určitě jakoby na světě. Winifred Bush strašně dlouho váhal, kam ho vlastně otiskne a jestli ho vůbec otiskne, když potom dostal lákany na to, aby ho zveřejnil. Ono nechtěl zveřejnit, protože říkal, že to je něco strašně důležité. To by mělo slyšet co nejvíc lidí a já chci, aby vyšel tam, kde bude mít náležitou pozornost, kde se objeví lidé, kteří budou chtět v mých ideách pokračovat. Možná jen takovou malou historickou poznámku, vlastně celý tady tento jeho koncept, on za to je dnes některými kritizovaný, jiný vrbuž, je v podstatě plagiát. Protože už před ním existoval prototyp, který byl dokonce podaný patentování, který právě takový nějaký typ se snažil vyvinout a pokoušel se takhle pracovat. Takže jakoby Winifred Bush úplně neodhalil své zdroje, neřekl, z čeho čerpá vlastně nikdy autora, který s tím konceptem přišel, necitoval. Takže tady jsou trošičku jakoby problémy, ale nutno říct, že Winifred Bush byl primárně jakoby člověk vědy. On strašně podporoval vědecký rozvoj a působil v politických kruzích, které tento rozvoj ovlivňovaly. Jeho přínos tedy není v tom, že by navrhl Memex jako takový, nebo že by ho dokonce snad realizoval. Jeho přínos je v tom, že tyto myšlenky dokázal nějakým způsobem zprostředkovat a dostat k lidem, kteří mohli s touto ideou dále pracovat. Díky němu se začalo čím dál víc zabývat informacemi a přístroji na zpracování informací. Současně upozorňuji na jeden zajímavý rys, který spojený tady s tímto vynálezem. Už v tom jádru informační vědy je někde zachopaný inženýrský princip navrhování strojů a přístrojů, které umožňují vyhledávání a zpracování informací. Současně většina lidí mluví o našem oboru jako humanitně zaměřeném. Je to dáno tím, že v něm působí celá řada knihovníků, kteří prosazují základně humanistický princip a počítačů se v podstatě tak trošičku bojí. Možná, když už se vrtám v té historii, tak bych mohl říct, že v době, kdy publikuje Winifred Bush, kdy vzniká informační věda, tak takovou linii, která právě prosazuje víc technologický přístup, představují dokumentaristy. Dokumentaristé, kteří mají velmi ostré spory s knihovníky, nesnášejí se zájemně. V podstatě se to zázemně uráží a dokumentaristé naprosto knihovníky ignorují jako odborníky neschopné řešit svůj odborný problém. Protože říkají, my jsme tady přenosní literaturou, věci potřebují nejmodernější články, ale vy tady šaškujete s nějakýma svýma katalogama. V době, kdy máme počítače a stroje a vy řeknete, že nechcete použít.
takže tam ten jakoby, sport byl velmi vyhrocený. Nicméně se přetavil, že dokumentaristé postupně zmizeli ve specializovaných knihovnách USA, nebo se začali zabývat tou informační vědou. Spor pokračoval celkem dlouho, až v 60. letech našli dva tábory, knihovnici a informační věci, společnou řeč, protože přišli na to, že se pak potřebují, že řeší stejné problémy z jiných perspektiv. A navíc informační věci, kteří byli většinou podnikatelé, tak hledali nějaký svoje zázemí, svůj domov na univerzitě, kde by mohli oboru vzdělávat, kde by měli následovník. A končili na všech možných univerzitách, na informatických, na ekonomických, dokonce jim na různých medicínách a na humanitních oborech. Knihovníci měli zase problém, že vlastně od doby, co nastoupili na vysokou školu, to znamená od Deweyho a zřízení vysoké školy na Kolumbijské univerzitě v New Yorku, vlastně rok po zřízení té univerzity, byl ten obor přesunutý pryč z univerzity do knihovny. Protože jim ho oznámilo, ale vy nejste žádný akademický obor, vy neděláte vůbec nic, co je charakteristické pro knihovnu, jako v praxi si běžte dělat jinak. Tady jsou přece univerzitní obory. Takže měníci se neustále snažili dosáhnout toho svého vědeckého statusu a pořád byli zpochybňováni. Pro ně bylo spojení s informačními věc, kteří byli veřejností chápaní, opravdu ta vědecká společnost, která používá ty technologie na to, aby jim umožnila přístup technologii, to pro ně bylo obrovské výhodné spojení. Oni měli granty ty informační věci, měli vědecký status, takže ho přinesli do těch měnických škol. Němci zase vytvořili to zázemí, kde ti informační věci mohli pracovat. A došlo k nějakému splynutí, takže my už dneska běžně známe zkratku LIS, Library and Information Science. Tak se ten obor v podstatě běžně zahraničí označuje. Dnes ovšem dochází k opakování situace, možná trošičku jinak. Dneska jakoby informační věci začínají hrát prima těch univerzitách a začínají pomalinku jakoby vytlačovat ty knihovníky ne pryč, ale spíše tlačí jakoby do pozice jednoho z mnoha oborů, který se na školách tohoto typu pěstuje. Oni dokonce vyšly z články na přelomu tohoto tisíciletí, které říkají, náš obor připomíná pandu. On v podstatě je ohrožený, ale nepřežije, protože se soustředuje jenom na jeden druh stravy v prostředí, které je velmi bohaté na nejrůznější další zdroje potravy. Tedy, my se soustředíme pouze na jeden typ informačních institucí, a to knihovny, a zapomínáme na všechny ostatní. A jestliže se o ně nezačneme velmi rychle starat, rozeberou je ostatní obory a v podstatě my budeme vytlačeni z té oblasti, kterou se zabývá. To už informační věci zažili. V 50. letech začali vyvíjet algoritmy. Začali vyvíjet algoritmy pro vyhledávání informací. V podstatě obrovský pokrok algoritmizaci a formalizaci toho myšlení, vlastně programování, udělali informační věci, které by ještě počítačové věci nebo i informatici nebyly. Až později přichází informatici, kteří přejímají tady tyto postupy a začínají se jim naplno věnovat a v podstatě dneska vyhledávače a další vyhledávací techniky tvoří převážně informatici a jenom pár informačních věcí. Takže jakoby ten náš vlastní obor informační vyhledávání nám byl uzmut a převzat jinou disciplínu. Jestliže nechceme, aby se dělo toto i v ostatních oblastech, musíme se velmi začít snažit a musíme být schopni fungovat i po té technické stránce, nejen po té humanitě, kterou prosazovali knihovníci. A knihovníci se, a to je dokumentované jak ve filmech, tak v literatuře, počítačů báli. Oni v podstatě oni vnímali jako nepřítele, který jim vezme práci. Tam je podobně, jako by si dělníci vnímali jako nepřítele stroje a ničili je. Dneska už knihovníci počítač přijali ho jako velmi užitečného učitele. A když se podíváte do zahraničí na knihovnické školy, tak se tam učí celou řadu odborných IT kompetencí na celkem vysoké úrovni. Ale trvalo to dost dlouho a velký vliv to měly právě i školy. Tak, ale ještě nějaké poznámky možná k té historii. Jak už jsem zmiňoval, respektive vymezení toho oboru. Co to vlastně informační věda je?
Já vám řeknu jednu velmi starou definici a pak ještě nějaké další. Rychle se z nich dostaneme spíš k problémům, které ten obor řeší. Aby jsme mohli přemýšlet o tom, kam vlastně dneska všude zasahuje a kde všude může přikládat ruku k dílu. Tak za prvé, ta definice je úplně jedna z nejstarších a nejklasičtějších je od Borka, který potíže informační věda je takový obor, který studuje vlastnosti a chování informace, cíly ovládající informační tok a způsoby zpracování informace pro její optimální zpřístupnění a využitelnost. Celkem dlouhá definice, zkusím ji převykládat tak, co by na ní mělo být důležitého. Zajímají nás vlastnosti informace a její chování. To znamená, nedíváme se jenom na to, jak se chovají lidé, když hledají informace, ale my se můžeme dívat na to, jak se chová ta informace. To odkazuje na jednu z metod, ne dost často u nás zvýrazněnou, a to je takzvané chování artefaktu. My můžeme informace vnímat jako artefakt a studovat chování dokumentů, kde jak se dlouho zdrží, kdo je čte, jaký je k ním přístup. A vlastně třeba celou instituci jako knihovnu můžeme popsat z pohledu těch dokumentů a ne z pohledu čtenářů nebo knihovníků. Myslím, že na našich stránkách Wikikis, když si neznáte, podívejte se, tak tam je někde metodologie informační vědy od naší kolegyně doktorky Suché Zběčuk, jestli tady tam správně ty jména, poprátě jak magický jména, tak tam i tuto metodologii najdete popsanou a případně odkaz na další literaturu, vlastně nějakou knížku před časem metodologickou rutinou, takže vím, že tam zrovna ta metodologie přepisována. Tak, co je další důležité na té definici? Bavíme se o informačních tocích, bavíme se o zpracování informace. Jsou ještě charakteristiky činností, které patří do toho oboru. A proč? Aby se optimalizovalo zpřístupnění a využití. Takže záleží na tom, jestli k těm informacím máme přístup a jestli je používáme. Řekl bych, díváme se na efektivitu. Tak. Informační věda dost často bývá definována široce a úst. V tom širokém pojetí používám definici profesora Cipka, který říkal, že informační věda je věda o reprezentaci, prezentaci a recepci informací. To je strašně krásná definice, ona je taky jednoduchá, krátká, takže je úplně geniální. Reprezentace informací, vlastně všechny formy, jak můžeme tu informaci uložit, v jakém formátu, jakou má strukturu, vlastně všechny syntaktické věci, které k tomu můžeme sledovat. Reprezentace informací je relativně technický obor, nicméně rozhodně spadá do spektra toho, co bychom měli zvládat. Prezentace informací, to už je o tom, jak ty informace předáváme, jak je dokážeme vyjádřit. Samozřejmě, že tady, říkal jsem, že to široká definice, tak nemusíme mluvit o tom, že prezentujeme informace jenom my. Oni je můžou prezentovat například i zvířata. Jen tím, že pes si očurává své patníky, tak vlastně vytváří informační stopy, které mají jasný účel. Minimálně v tom, že si vymezuje nějaký svůj prostor, že by se mohli dokonce mluvit v tomto případě o informační prostor. No a poslední část je definice recepce informací. Tam jde o to, jaký ta informace má vliv. Nás zajímá na informaci primárně to, jak ta informace přináší, přináší nějaký užitek tomu příjemci. Samozřejmě, že tak můžeme zase sledovat zvířata, jakým způsobem reagují na značkované patníky psy nebo jakýkoliv jiný druhy chování. Nicméně problém je v tom, že většina informačních vědců vám řekne, že je moc jakoby informace kolem zvířat a biologického světa nezajímají, že si nemyslí, že to patří do našeho oboru. Řeknu vám, že nás přece ale zajímá ten sociální svět, ti lidé. Nás nezajímají ani genetické informace, nás nezajímají jako primární objekt výzkumu. Nezajímají nás fyzikální informace, nás zajímají hlavně ty sociální. Tak právě proto se spíš používají užší definice. Já tady mám jednu velmi jednoduchou, zase starší, od Briana Vickeryho, který říká, že informační věda studuje komunikaci ve společnosti. Což nás upozorňuje na další důležitou věc, když se vás někdo bude ptát, co vlastně studuje informační věda, tak je strašně jednoduché odpovědět, že informace. Ale v podstatě nestudujeme jenom informace. Předmětem našeho výzkumu je i komunikace.
potřebujeme vědět, jak se ty informace komunikují, jaký mají efekt vlastně, jak se šíří dál. Takže pozor tady na to, že ty informační věda má jakoby dva fenomény. Tak, alternativní vymezení potom přinesl Tefko Saracevič, který řekl, no ale tady všechny ty definice jsou slovníkové definice. Prosím, přečteme ve slovníku, ale co z toho, jako to nám nic v podstatě o tom oboru samotném neřekne, to se pořád můžeme dohadovat, jestli to zahrnuje všechny aspekty nebo nezahrnuje, ale pro nás by mělo být daleko důležitější přistupovat pragmaticky vymezení toho oboru. Podívejme se na to, co vlastně ty informační věci dělají, jaké problémy trápí, jaké problémy dokáží řešit. Kde nachází nějaká východiska. Takže on říká, pozor na to, u těch definicí je to tak složité, že platí jedno základní pravidlo. Většina těch velkých věd není schopná se zhodnout na definici svého hlavního fenoménu, který zkoumají. Říká, podívejte se na medicínu. Pro nás lajky všechny je zdravý, jasný, co to je. Ale medici se na to nezhodnou. Medici vám podají hromadu definic, zdraví a budou se mít svou dohadovat. To stejné biologové, když budou definovat život. No a to stejné platí o informačních věcí, když chcou definovat informace. Tak zjistíte, že hromada přístupů k informacím, každý zdůrazní nějaké jiné vlastnosti. Takže jakoby, pak je těžké říct, co vlastně zkoumáme, když každý tvrdí, že informace je něco trochu jiného. Takže Tefko říká, no, definice netvoří obor. Navrhuje tedy, aby jsme ten obor vymezili pomocí těch problémů, jak jsem říkal, a celkem identifikuje tři problémy. Myslím, až se budeme bavit o tom, co by do našeho oboru mohlo nebo nemohlo spadat, tak pamatujeme na to, že tady tyto problémy nám můžou nějakým způsobem napovědět, pomoct. Musíte si na ně potom vzpomenout a přemýšlet tady v jejich intenci. Tak první problém, ten největší, asi tím rozsahem dost zásadní, který se rozvěř popisuje komunikační problém. To nazývá a říká, my vlastně tím, že zkoumáme komunikaci, tak zkoumáme strašně moc jakoby, aspektů společenských a my je můžeme sledovat ve třech rovinách. Přitom jedna z těch třech rovin je pro nás nejzásadnější. Ostatní sledují i ostatní obory. Ale protože my sledujeme jednu z těch tří rovin jakoby víc, tak to nám dělá jakoby naši identitu. Říká, nejjednodušší úroveň, na které můžete sledovat tu komunikaci, je syntaktická úroveň. Jak jde které slovo za sebou, jak jsou písmena ve slovo naskládána za sebou, aby nám vytvořila nějaký význam, jakým způsobem tu zprávu vysíláme. Vlastně Shannon, když studoval telekomunikaci a chtěl popsat celý ten proces přenosu signálu, tak začal tvořit teorii informace a právě tu popisoval pomocí syntaktických skladek. Vybíráme z množiny všech možných znaků jeden znak a ten vysíláme. Právě ve chvíli, kdy vybereme podle něho jeden znak z té množiny, tak to označuje jako informace. V této chvíli vzniká informace. A jak jde jeden znak za druhým, tak vlastně skládáme to množství informace a vlastně nějakým způsobem sčítá. A pomocí toho měří nejrůznější inženýrské aspekty sítí, šíři pásma a podobně. Takže na té syntaktické úrovni se většinou řeší technologické problémy. Přesnost přenosu informace například může být teorie s takovým problémem. Na semantické úrovni se začínáme bavit o tom, jak je to vlastně s významem, respektive jak je to s interpretací té zprávy, která byla odeslána. Jak interpretovat tu posloupnost znaku, kterou jsme dostali. Co to znamená? Co nám říká? Většina těch problémů, které se řeší na semantické úrovni, jsou problémy lingvistické. Takže semantikou se zabývají lingvisté, případně další obory, které studují interpretaci například filozofii, hermeneutika, teorie významu. Příkladem může být automatický počítačový překlad. Analýza přirozeného jazyka. To jsou klasické problémy, které patří do našeho oboru, nicméně většinou jsou to jiní specialisté, kteří ho řeší. Kromě informatiků právě najdete třeba lingvisty, kteří se na něm podílejí. No a poslední úroveň, ta, která nás opravdu na té komunikaci zajímá nejvíc, je takzvaná pragmatická úroveň. V češtině existuje jedna knížka, která teda není
čistě z informační vědy, nicméně informace se tam řeší, tak byla silné pragmatice, je to od Václavíka, právě pragmatické aspekty komunikace a on sleduje psychologické věci, je to schizofrenie, ale jak se projevuje komunikaci rodiny, ale po nich asi 50-60 stran vysvětluje vlastně tu pragmatiku předávání informací, jaký má efekt. Pragmatická úroveň sleduje tedy efektivitu komunikace a problémy tzv. Behaviorální, tedy problémy, které souvisí s chováním. Například efektivní využívání vědeckých databází může být příkladem, jak sledujeme efektivitu komunikace. Jak vědci efektivně sdílejí své poznatky, jestliže ukládají do databází, vyhledává je někdo, má to dopad na další vědce, má to dopad na veřejnost, jak ho můžeme zlepšit a optimalizovat. My jsme mohli říct, se patří vlastně vás informační chování. Takže základní problém informační vědy je v tomto aspektu efektivita komunikace, a to zvláště efektivita komunikace veřejných znalostí, tedy nejen těch, které jsou schovány pod nějakými patenty a dalšími obchodními tajemství, ale těch informací a znalostí, které sdílíme jako lidstvo dohromady. Jak je sdílet tak, aby jsme je dokázali ještě využít, aby se nám zvýšila třeba blahobyt ve společnosti. Aby nám věda mohla přinést poznatky a objevy, které zlepší náš život. Díky komunikačnímu problému, který vznikají třeba teorie v našem oboru, jaké je teorie relevance. Když se bavíme vlastně, teorie relevance je teorie, která popisuje míru, do jaké je efektivní komunikace mezi vysílačem a přijímačem informace. Takže najednou vzniká vlastně matematizovatelná teorie, která nám pomáhá při vyhledávání informací a vedí nám nějakým způsobem informace a my sami vyhodnotíme subjektivně, které z těch informací jsou pro nás relevantní, některé ne, protože relevance je subjektivní informace. No, patří sem třeba i otázky spokojenosti uživatelů. Obrovská oblast, která se sleduje velmi dlouho v informační vědě, poměř od začátku, kdy se začaly jakoby informační věci pracovat, vyvíjet teorie, kdy začaly sledovat právě tu efektivitu ve smyslu, jak ti lidé jsou s tím spokojení, jak se chovají vůči nejrůznějším informačním zdrojům. To je první problém, který nás bude zajímat, nebo který bychom měli promítat do těch oblastí, které řešíme. Druhý problém v informační vědě je problém literatury. To je problém, který se vysí s informační explozí. Můžete někdo zkusit říct, co to je informační exploze? Náhlý nárůst informací. To znamená, jak narůstají náhle informace. Exponenciálně. Ono to nemusí být vždycky exponenciálně. Respektive ještě možná poznámka té explozi informací měla být taková, že tady tento problém se nám zdá aktuální dnešní, ale ve skutečnosti má strašně dlouhou historii. O nějakém informačním boomu, možná explozi publikační spíš než informační, jsme mohli mluvit třeba z nástupových tisků. Kdy si většina vědců stěžuje, že přestává mít přehled o tom, co vychází za odbornou literaturu, a neví, jak by se v ní zorientovali. A odpovědí na to, na tady tento problém byl vznik časopisů, které vlastně umožnili těm vědcům přečíst si přehled o tom, co nového vyšlo a o čem tak krátně a pojednávat. A pak samozřejmě pokračuje ten informační boom dál a dál, tak když přestanou se číst časopisy, začnou si vymýšlet abstrakty abstraktu, dneska možná RSS čtečky a další nástroje. Takže myslím si, že dokonce ani tady ta historie a asi ten vývoj není úplně dokonale zpracován jako diplomová práce, ale to nám je na uvažování možná moc brzo. Tak co znamená teda informační expoze v kontextu toho našeho oboru? Samozřejmě, že jde o nějaký ten exponenciální nárůst množství informací, minimálně jeho jakoby nezvládatelné množství, nebo pocit, že množství materiálu, který se nastudovat, je obrovský extrém.
ale třeba v případě pocitu informační exploze po druhé světové válce nebyl až takový důvod, že by vycházelo exponenciálně víc literatury než před válkou. A problém byl v tom, že zde vznikaly velmi intenzivní výzkumy, vznikalo obrovské množství dat, vědeckých dat, vědeckých článků, které byly ale schovány pod šuplíkem. V šuplíku pod pokličku vlastně. Každá ta strana, každá vlastně hlídala své informace, nechtěla je sdílet s ostatními z důvodu vojenských a strategických. Ale ve chvíli, kdy skončí druhá světová válka, tak se ty šuplíky otevírají a najednou se vyvalí obrovské množství literatury. A kdo se v tom má teďka vyznat? A vědci chtěli se v tom vyznat a chtěli pochmělníci, aby pomohli jim vyřešit tento problém, jak se zorientovat. Mělo nikomu to nějak extra nešlo, protože se drželi svých starých postupů a pomalu se propusávali tou literaturou. V dohledu 10-15 let by to určitě zvládli. Nicméně by to bylo hodně práce a náročné. Takže ke slovu přichází dokumentarista a informační věci, kteří se nebojí využívat informační technologie. V podstatě začínají řešit problémy, jako jak zajistit nároky na vyšší selekci materiálu a zajistit to, že se k věcům dostane to, co je nejaktuálnější, co je nejnovější, pokud možná. Jak zajistit to, že se k tomu dostane relevantní literatura. V podstatě je to otázka po efektivní komunikaci znalostí. Díky těmto podmětům, díky řešení tohoto problému, ne po druhé světové válce, vlastně už něco dřív, ale objevuje se třeba obor, jako je bibliometrie a scientometrie. Bibliometrie má své základy položené jasně v roce 1917, jako první bibliometrická studie. Nicméně ten velký rozvoj je až později. Vlastně, když se budeme bavit o impact faktorech a dalších indikátorech, které pomáhají vědcům určovat, co je důležité a co není, co je citované hodně, co ovlivňuje vědeckou obec, tak to přichází ještě mnohem později, vlastně díky Eugenu Garfieldovi, který ty své základní věci vyšly ještě po druhé světové válce. No a mimo jiné, zde hraje obrovskou roli informační politika. Informační politika 50. a 60. léta proti formování politik s tím, jak zase začíná vznikat. Co prvé studená válka, za druhé technologická soutěž, kdo dřív bude ve vesmíru. A zase máme vědecké poznatky, které ty dvě soupeřící strany chtějí sdílet. A zase jak zajistit, aby věci se dostaly k tomu nejaktuálnějšímu, aby nepodléhaly ty poznatky nějakým vědeckým mocenským nástrojům, případně druhá stránka věci, konkurenceschopnost, ekonomika a jak si udržet zase obchodní tajemství. Takže všechny tyto aspekty nám vstupují potom do hry v našem oboru díky tomu, že řešíme nějaký problém literatury a hledáme, jak najít nejefektivnější cesty od komunikace těch veřejných znalostí. A poslední problém, třetí problém, který řeší náš obor, je problém informačních systémů. Dost často se zapomíná na to, že informační systémy tvoří jakési jádro našeho oboru, stejně jako ta literatura, stejně jako ta komunikace. V důsledku vývoje obrovského množství nových informačních systémů vzniká řada systémů, které neumí spolu kooperovat. Nejsou vzájemně interoperabilní. To znamená, nedokáží si vyměňovat data, aby se dostáváme do situace, kdy máme celou řadu nejrůznějších formátů, nejrůznějších výstupů. A musíme si překládat pracně, ročně vlastně z jednoho systému do druhého. Ty systémy se postupně propojí do stále rozsáhlejších a rozsáhlejších informačních sítí. No a problém samotný vzniká tedy díky diferenciaci systému, díky novým formátům, které se objevují, v nich jsou ty informace uložené, v nich je potřeba vyhledávat a já nebudu vyhledávat informace v každém systému zvlášť, chci, abych měl systém, který bude se tam vyhledávat ve všech těch systémech současně a bez ohledu na to, v jakém formátu jsou dělána vyhledávána data uložená. Tedy musíme mohli říct, tady v této oblasti vzniká tzv. Obor informační vyhledávání. Information retrieval. Do dneška rozvíjený obor, jak jsem říkal, většinou informatici, ale je zde celá řada informačních věců, kteří ho rozvíjí dál. A co je pro informační vědu charakteristické, my se díváme opravdu na tu efektivitu komunikace, což nás vede k tomu, že se díváme na informační procesy z hlediska jejich uživatelů. Takže jak říkáme user-centered design třeba,
co se díváme, jak to vidí ten uživatel, jaký má problém ten uživatel. Nepostupujeme inženýrským způsobem, že vytvoříme systém a řekneme tak, uživateli, pane, se s tím nějak, toto je nejlepší, nejlogičtější řešit. Ne, my se na to podíváme z pohledu toho uživatele a podle toho něco vytváří. To jsou možná dneska i rozlišnosti v tom information retrieval, že celá řada informatiků ještě pořád funguje víc v tom systému jako co nejlepší algoritmus, který umožní jakoby match algoritmy, který umožní přiřazovat k našemu dotazu ty výsledky, které máme v databázi, ty dokumenty. Ale nedívají se na to z pohledu toho jakoby samotného uživatele, který třeba nepotřebuje, aby mu to systémově našlo ty nejlepší odpovědi. On potřebuje řešit svůj subjektivní situaci a potřebuje subjektivní relevanci, ne tady tu systémovou, nebo chce informace, které ještě nezná, které ho někam posunou, takže chce kognitivní relevanci nebo pertinenci. Takže jakoby ti informační věci mají větší důraz na toho člověka. A to ve všem, co budete dělat a všechno, co se budete učit, byste měli mít na paměti. Dívat se na tu práci vždycky z pohledu toho uživatele, jaké to pro něho je, jak to udělat pro něho lépe, jak to udělat efektivněji pro jeho komunikaci, ne pro naši. Zmaníme práci uživatelů, oni potom budou hodně ty systémy používat. Tak, asi nebudu řešit dál ty definice, já myslím, že jsem nějaký způsobem načetnout ten horizont, ve kterém se budeme pohybovat. Možná ještě dodám jednu důležitou charakteristiku našeho oboru, a to je to, že ze začátku se mluvilo o informační vědě jako oboru interdisciplinární. Dneska se stále více začíná mluvit o tom, že je to obor transdisciplinární. To znamená, on se ještě víc než předtím propojuje s dalšími objekty, s dalšími předměty a využívá jejich poznatky pro to, aby se rozšiřoval dál. Dokonce se objevují různé úvahy o informační vědě jako metavědě. A co si představit zatím, že informační věda je metavěda, můžeme to interpretovat dvěma způsoby. Buď negativním, že řekneme, že je to věda, která zkoumá všechny ostatní vědy, je to věda věd, jakási královna, která bude učovat, jak se vlastně další vědy budou rozvíjet, která bude zkoumat všechno. Já většinou, když slyším, že informace je všude a informační věda zkoumá informaci, takže by se dalo říct, že zkoumá všechno, tak dodávám, že v té chvíli nezkoumá vůbec nic, takže nemá svůj předmět jasně vyhraněný a nemůže tedy nic nového přinést. No ale potom můžeme říkat, že je metavědou proto, že se na svůj předmět dívá úplně jiným způsobem než ostatní tradiční vědy. Konvenční vědy mají vždycky to své pole výzkumu, mají ten svůj píseček, na kterém jakoby kopu vadu do hloub, a do hlouběji a hlouběji a vymýšlejí speciálnější teorie. Když se podíváte na fyziku, tak ona sice je také dost interdisciplinární, ale pořád jakoby zabývá tou svojí otázkou a jde až na dřeň. Informační věda to takhle nemá. Ona jako metavěda má sice svůj jedinečný předmět, ale ten se prolíná celým spektrem všech ostatních konvenčních. My jakoby tak trošičku děláme do těch dvě ostatní, ale my jim nepůjčujeme do toho obsahu. My jim neříkáme, jakoby, že my jsme ti odborníci nejvíce, to vůbec ne. My spíš přicházíme jakoby pomocná disciplína. Disciplína, která pomáhá těm ostatním vědám v tom, aby mohli efektivně odpovídat na ty své konkrétní otázky. My v podstatě zkoumáme dokumentární produkty. Díváme se, jak vznikají, jak se vyvíjejí a všechny ostatní obory vytvářejí dokumenty. Takže my tam máme co u nich zkoumat. Zkoumáme ty dokumenty, které oni vytváří a pomáháme jim s tím, aby ty dokumenty byly vytvořeny co nejefektivněji, aby byly co nejefektivněji distribuovány a šířeny dál těm odborníkům z daného oboru. V podstatě jim pomáháme v tom jejich procesu, v tom jejich poznání a nepoznáváme za ně a neděláme si nárok, protože by jsme byli lepší. My se zabýváme pouze přenosem lidského poznání a každý z vědeckých oborů přece jakoby vytváří to poznání, chce ho přenášet. Takže to je jakoby náš smysl, to je identita našeho oboru. Pomáháme jim ty dokumenty nějak ukládat a znovu vyhledávat. Tedy nejsme obsahovou vědou, tak jako většina konvenčních věd.
My se spíš zabýváme strukturou zaznamenaného poznání. Tím, jaké má vlastně formy, jak ho zorganizovat, jak v něm vyhledávat a nacházet věci, které jsou potřebné. A to, které věci jsou potřebné, které jsou důležité, určují ti sami odborníci v těch vědách. To my už říkat nemáme, my do toho obsahu prostě nevidíme. Účelem není znát odbornou informaci, ale znát ty formy reprezentace. Vědět, jak může být ta informace reprezentována, abychom ji dokázali zaindexovat, abychom dokázali najít nějaké strategie, pomocí kterých budeme vyhledávat tady tyto reprezentace a pomáhat případně odborníkům artikulovat ty znalosti a nějakým způsobem právě reprezentovat tak, aby byly pro ostatní nalezitelné. Takže vy se vlastně primárně nemáte naučit obsah informačních zdrojů. Vy se máte naučit myslet v termínech toho, jak ty obsahy organizovat, jak je vyhledávat. V podstatě by se měli poznat právě ty charakteristiky těch informací, jejich vlastností, ne co ta informace sama o sobě jakoby říká. Informační věda má tedy sloužit člověku, uživateli, zabývá se především informací ze sociálního a psychologického hlediska, jako psychologické a sociální fenomén. A možná proto, když se budeme bavit o tom informatika, tak já zrovna budu vytahovat nějaké ty sociální informatiky a komunitní, a budu zdůrazňovat právě tu společenskou a psychologickou dimenzi. Tak možná už jsem zmiňoval, že informace by neměla být všude ve všem pro nás. Protože potom bychom řekli, že zkoumáme všechno a to je pojem, kterým se moc často asi nesetkáte, ale takový to přesně se označuje paninformatismem. Představou, že všechno má informační povahu a my můžeme to dotáhnout ještě dál společně s informatiky a říct, že podle této představy je veškerá naše realita spočítatelná. Je vlastně jakoby svět kolem nás byla jedna velká rovnice, která je realizována, jakoby svět zpracovával sám sebe, jakoby prováděl nějaký program, který probíhal. Jo, a teď je otázka, jestli skutečně takto svět funguje nebo ne, ale to už jsou teoretické otázky, které se týkají jak filozofie informace, informační vědy, tak vlastně těch nejzaších, nejabstraktnějších termínů právě počítačových věd. Tak, pojďme se podívat na ty e-školy. Když usínáte, tak já se pokusím rychle přijet projekt e-školy, ať se dostanete ke slovu také vy. Co říct e-škola? První e-školy se začaly, nebo položili se jejich základy v roce 1988, kdy se sešly děkani ze tří škol, z univerzity v Syracuse, Drexler univerzity a v Pittsburghu, to jsou prestižní americké univerzity. Oni se setkali v rámci velikánské konference, nevím, jestli jste slyšeli o sdružení ALICE, což je Association of Library Information Science Education. Takže ono je v podstatě jakoby, to je asociace, která se vyloženě zabývá vzděláváním v našem oboru. Oni se na této konferenci sešli a chtěli spolu sdílet informace, budovat nějakou komunitu mezi kolegy z různých univerzit, ale dát způsoby, jak před rektory vůbec obhájit existenci toho oboru. No a začali mluvit o tom, že vlastně by se mohli posunout trošičku dál, že zajímá fenomén informací, že jsou přitáhnout co nejvíc lidí, které tento fenomén zajímá a chtějí se na něj zaměřit jakoby výzkumně, být špičkou, která zkoumá tady záležitosti. Jejich hnutí se postupně začalo rozrůstat, než to bylo hnutí tří univerzit, hned záhy čtyř, pak se přidávali další, chvíli se přidali, chvíli zmizeli. A vlastně na přelomu století se strhla obrovská bouře v USA a celá řada z nejprestižnějších univerzit řekla, my jsme i školy, to znamená, my nejsme knihovnické školy. A začali ze svých názvů vyškrtávat knihovnictví. Takže najednou, jakoby ono to i je zkrátka, má být information school. Mě říkali, tak stejně jako když se řekne business school nebo medical school, tak každý ví, co ten absolvent asi studoval, tak plus minus, tak by měl každý vědět, co to znamená, že jsem studoval informační školu. Že tam se dělají takové věci, které patří pod náš obor. A řekli, my se nezbavujeme knihovnictví. Pro nás je to jenom jedna z mnoha subdomén.
z jakého důvodu se máme zabývat knihovnami v informační vědě a nemáme se úplně stejně dohodnutí zabývat archivy. Nemáme se stejně dohodnutí zabývat muzeji, galeriemi a dalšími pamětivými institucemi. A do jaké míry se máme zabývat internetem, který je médiem na informace, ale v němnici ho jako takový příliš nestudují. Takže v podstatě došlo k tomu, že knihovnictví bylo jakoby postaveno zároveň s celou řadou dalších oborů. Nebylo už privilegovaným, informační školy se přestali zaměřovat jenom tady na tuto jednu jedinou oblast a začali se zabývat všechny ostatní. Ve chvíli, kdy zmizelo z názvu knihovnictví, tak mu se začalo dařit přitahovat kolegy z jiných oborů. Protože když jdete s Amerikem a řeknete mu, pojď pracovat k nám na ústa, když se zabýváš informacemi ze zdravotnictví, to je to naše téma, než mnoho kolegů, kteří s tebou budou z jiných oborů spolupracovat a budou to téma s tebou zkoumat, a řekla, co bych dělal knihovnictví. A už přesvědčujte takového člověka, že tam se knihovnictví nedělá, už to máte v názvu. Takže ve chvíli, kdy zmizelo jakoby to knihovnictví a zařadilo se jako jedna z mnoha specializací, tak se začal objevovat zájem celé řady odborníků z jiných oborů a ty školy začaly prudce růst. Došlo k konfliktu s profesní organizací ALA, která nejdřív chtěla odmítat tady tyto školy akreditovat. A vlastně ta reakce těch nejprestižnějších škol, které takhle chtěly postupovat, byla, když nás neakreditují knihovníci, akreditují nás další dvě velikánské asociace a informatiky. Jak chcete. Takže nakonec došlo pozitivnímu jednání mezi ALOU a těmito školami a dodneška ALA akredituje většinu těch škol a přijala je jakoby za své. I když ty diskuze samozřejmě kolem toho stále existují, nicméně výzkumy potvrzují, že knihovnictví na těchto školách není opomíjeno. Právě naopak dostává se na novou úroveň. Proč vznikají i školy? Vznikají nové domény, ve kterých se jsou odborníci z našeho oboru uplatňovat, ať už je to oblast informačního managementu, otázka přístupu a ochrany informací, chcou sledovat člověka, jak s informacemi interaguje, jak s nimi pracuje, objevuje se snaha o designování a vývoj technologických nástrojů, které jsou používány pro vyhledávání informací. Rozšiřuje se pojetí například ze selekčních jazyků na organizaci znalostí a poznatků, které v sobě zasahují mnohem širší oblast. A je potřeba interdisciplinární spolupráce, je potřeba přitáhnout lidi z jiných oborů, aby jsme mohli s těmi našimi vlastními problémy nějakým způsobem vnímat. Zvláštností i školy je, že jsou silně zaměřeny, dalo se říct, futurologicky, na budoucnost. A podporují aplikovaný výzkum. A to opravdu výzkum par excellence, to znamená, oni dělají základní výzkum a z toho základního výzkumu se snaží vytvářet nejrůznější aplikace, které potom jsou skutečně používány. Většinou ten výzkum je zaměřený na potřeby průmyslu. Což už je dost velký rozdíl, vlastně tady už je i cílová skupina studentů, i cílová skupina zaměstnavatelů úplně jiná než těch tradičních německých školách. Tak, jak se projevuje tedy ta škola jako fenomén? Za prvé vypouští se z názvu slovo library, za druhé se posune ta škola od interdisciplinarity k transdisciplinaritě, knihovní věda se stává jednou z nás specializací, kvalifikace se zaměřují na všechny činnosti s informacemi, které jsou potřeba k rozvoji vědy, k rozvoji obchodu, ke vzdělávání, k rozvoji kultury. A vzrůstá zájem o společenské aspekty informačních technologií. Takže se začínají studovat vlastně dopady informačních technologií na společnost, sociální aspekty, psychologické aspekty těch technologií. Vlastně to, co jakoby informatici sami nikdy neskoumali. Informační věci začne tvořit velké teorie, testuje a díky tomu jakoby optimalizují použití všech těch nástrojů, ať už informatických nebo vlastních. Někdy i škola představuje jakousi jedinečnou akademickou jednotku, je to jakýsi akademický experiment. Já bych řekl, že to, že se na tisku snažíme vybudovat i školu, je také obrovský experiment. Prostě jsme se rozhodli, že zkusíme se zaměřit tímto směrem a uvidíme, jaké budou reakce, jak nás
zkus na akreditační komise, nás zkusnou ostatní odborníci z jiných oborů, ale vlastně i z našeho vlastního oboru vlastně vlastnictví. Jediné, co vás může uklidňovat, když jste teď byli v různých králíků, je to, že každý ročník, který si pamatuju, byl v roli různých králíků. No, neustále se experimentuje, prostě je takový, že se neustále zkouší něco nového a že se mění neustále kurikula. Vlastně se nás ptají, jak je to možné, že tolik měníme kurikula. Prostě využíváme ty možnosti naplno a chceme si držet trendu, které jsou ve světě. Takže zkoušíme se na vždycky odborníky, když zjistíme, že nějaký trend, tak se snažíme se na nás nějaké odborníky, kteří v něm pracují a přitáhnete k nám. Takže v podstatě vy jste jakoby v této chvíli na té první linii, která může začít zkoušet ty věci, které jsme po dlouhých analýzách a diskuzích a rozhovorech mezi celkem širokým okruhem lidí vydefinovali a řekli jsme, ano, toto jsou trendy, které my jsme schopni nějakým způsobem nabídnout a pokryt a zveme vás k tomu, abyste s námi touto cestou šli, protože si samozřejmě nebudete v ní vzdělávat jenom vy, ale i my. Možná to je taky jeden z důvodů, proč vznikaly i školy. Děkani říkali, že si chtějí celý život učit. Takže že prostě pro ně je to příležitost, jak se stát znovu studenty, jak se studenty znovu bavit a jak znovu otevírat otázky, které jsou výzvou pro intelekt, výzvou pro to něco se naučit, něco nového objevit, něco nového udělat. A to si myslím, že zase sedí do kultury tisku, protože ta taková je. Tak, co ještě možná dodat, že i škola je jenom dalším evolučním krokem vývoji oboru informační studia a knihovnictví. Není to jeho nahrazení, není to jeho škrtnutí, je to jenom další evoluční stupeň, ve kterém i to knihovnictví bude mít své pevné místo. Například, když někdo u nás bude specializovat na design informačních služeb, tak když skončí a bude úspěšný, tak má potenciál se uplatnit v komerční sféře, ale stejně tak tento potenciál může přinést do knihoven. A myslím si, že pro knihovny bude mnohem přínosnější, než když vystuduje čisté knihovnictví a bude umět katalogizovat dobré knížky. Ale je zásadnější, že tam přijde člověk, který má tu úroveň člověka, který se uplatní v komerční sféře, ale udělá tu silnou činnost právě instituci, které nemusí být komerční. Výzkumy jsou většinou inspirovány nějakými základními výzkumy, ale snaží se řešit problémy ze skutečného světa. Takže dost často, když budete přemýšlet, co byste kdy dělali, můžete přinášet svoje nápady, to, s čím se sami setkáváte ve svém životě, a to předkládat, to bychom chtěli zkoumat, to bychom chtěli změnit, to bychom chtěli řešit a budou to ty nejlepší náměty na to, co dělat a co řešit. Měli jsme hledat možnosti, jak využít technologie informace posílení lidského kapitálu. Pozor i firemního nebo organizačního kapitálu, že můžete chtít pracovat pro neziskové organizace samozřejmě. Důraz bude vždycky na lidské činnosti a sociální procesy, které souvisí se zprostředkováním informací a zprostředkováním technologií. Myslím, ta funkce, zprostředkovatelská funkce, která je základní pro ten obor, nevymizela a pak posiluje. Řešíme už jenom zprostředkování informací, ale i zprostředkování informačních a komunikačních technologií. Tak, aby se k ním pokud možná mohli dostat všichni. Třeba zrovna cestou toho, že se dostanou počítači. No. Vize by měla být transdisciplinární spolupráce, vyskovat lidi z jiných oborů, kteří u nás budou vystupovat, přednášet, budou se zapojovat sami do výzkumu, získat zaměstnance z různorodých oborů a snažit se o nějaký praktický dopad. To ovšem není nic přirozeného. Ti lidé v jiných oborů tak si nerozumí, používají jiný jazyk a dost často mají nejrůznější zábrany vůbec začít hlavu. Takže je potom potřeba pracovat s hodnotami, je potřeba pracovat s různými modely, ale i třeba s otázkami etiky nebo s otázkami ekonomiky. Jde o to, jakoby zajistit interakci mezi těmi lidmi, ale být taky odpovědný k zájmu nejen nás samotných, ale i těch externích orgánů a vlastně uživatelů široce. Role, kterou má plnit informační škola, má připravovat další generace profesionálů, má formovat relevantní sociální politické struktury, které budou rozvíjet informační technologie, má uvést v život debatu o plánech a zákonech,
které jsou založené na vědeckých poznacích, na faktech a na evidenci, a ne jenom tak jakoby na nějaké intuici. A předpokládat společnosti potenciální důsledky nejrůznějších plánovaných aktivit, interpretovat nové vědecké příležitosti, případně dopady, když přijmeme nějakou technologii nebo budeme nějakým způsobem pro svou informační politiku. No a jedna z těch posledních, které jsem zmiňoval, je zůstat angažovanými studenty ve vysoce dynamické krajině změn a technologického pokroku. Takže počítejme s tím, že se nebudete učit jenom vy, ale i my jsme s tím začali v náskoku, začali jsme se orientovat na nové věci. Říkal jsem, že kolegové si zapisují nejrůznější kurzy na MITu a na dalších amerických univerzitách. Nás to bude čekat, tak bude to mít tu možnost. Tak a pojďme k tomu, co charakterizuje ten takzvaný e-obor. Ten obor, který se jakoby dostal do nového vývojového stádia informační vědy. Zase dám nakreslit jednoduchý Venn diagram, vyvený. Vlastně ten e-obor jakoby stojí na průniku tří oblastí. První jsou informace, to se předkládá samo. Potom jsem mluvil o tom, že se hodně bavíme o technologiích, že chceme zprostředkovat technologie a mnohem více přibližovat uživatelům. A třetí oblast, kterou musíme označit, jsou právě ti uživatelé, nebo všeobecně lidé. Takhle se většina děkanů a odborníků na těch školách zhodne, že toto je v podstatě to jádro, které nějakým způsobem vymozuje ten e-obor, to, co má dělat. Jaké znáte technologie, které by nás mohly zajímat, které patří tady do tohoto? Případně jakékoliv specializované obory, které se zabývají technologiemi a měly by nás zajímat, měly bychom se s tím seznámit. Rozšířená realita určitě. Možná bychom mohli mluvit všeobecně o virtuální realitě, což je ten nejradikálnější stav toho kontinua realit. Od té klasické, kterou zažíváme přes virtuální realitu v knihách, přes prostředkovanou realitu, přes mobily, se díváte přes mobil a zobrazuje se vám nějaká krajina, až po virtuální realitu, ve které jste úplně celý ponoření a nevnímáte žádné jiné informace než ty produkované počítačem. Jaké další technologie by si mohli patřit? Elektronické knihy rozhodně. Vlastně to souvisí i s tím samotným knihem, s tím to souvisí, že to je technologie, která propojuje i tu specializaci knihovnictví. Informační systémy rozhodně, samozřejmě bychom mohli říkat konkrétní ty informační systémy, které sem patří. Já bych možná tady na to, co říkáte, dodal, ono tady jde vlastně o to, že nejde jak by každou technologii, ale hlavně o ty informačně komunikační technologii. Internet. Nebo v sociální sítě v podstatě jsou ty jakonici internetové, jsou v podstatě také technologie. Přesně tak. Takže v podstatě sítě bychom mohli vidět všeobecně, které umožňují sdělat informace. Další ergonomie. Ergonomie. To je už obor, ano, který se zabývá tím, jak například uspořádávat pracovní prostředí, ale také třeba jak uspořádat obrazovku počítače, tak abyste se orientovali v tom, co tam všechno máte za soubor. Také určitě pro ty z vás, které zajímá třeba organizace práce, a tady tyto aspekty ergonomie jako jedna ze zajímavých specializací a rozhodně dám. Internet věcí. Internet věcí, takže se posuneme od klasického internetu k tomu, že se budeme bavit o tom, že všechny, nebo ne všechny, ale většina předmětů dneska kolem nás začíná mít charakteristiku, že je vybavená nějakou informační technologií, že v sobě nějaký čip,
My dost často mluvíme o všudy přítomném programování, business computing, a o tom, že vlastně ty věci kolem nás vybavujeme velmi jednoduchou třeba inteligenci, která je schopná dosáhnout sítě, čerpat z ní informace, takže internet neslouží tedy jenom lidem, ale i věcem, které mezi sebou komunikují a vytváří tak pro nás inteligentní prostředí, v kterém samozřejmě fungování. Co další, co jsme mohli objevit? Pro zaznamenávání informací. Knihy, obyčejné, kamenné deskyčky, hieroglyfy, vlastně tam jsme mohli začít. Tady ta oblast začíná, jaké máme prostředky na zaznamenávání informací, o to, že ta škola se bude doma. Ještě říkám třeba i participativní design a testování. Participativní design, už bych řekl, že patří tady do toho průniku. Že tam už je ta interakce člověka a technologie a už jsou to ty konkrétní postupy, ale děkuji, že vyplníme interakci tady. Jaké další nápady? Já bych možná upozornil teda ještě na technologii, která tady nezazněla, je dost zásadní. Myslím si, že v České republice ji vůbec není nějak moc věnována pozornost, a to jsou vlastně telekomunikace. Telekomunikace to je obrovská oblast, výsostná, kde jsou přenášeny informace, které ovlivňují vůbec fungování všech těch dalších technologií a metod, aby mohli komunikovat. A vlastně otázka je, jak tu telekomunikaci dělat tak, aby se dostala ke všem. Aby jsme zavřeli tu digitální poplatku, to znamená, aby každý mohl využívat nějaké připojení k síti. Tak, co by nám patřilo do těch informací? Co se tam dá skrývat? Měření informací, to nějak celkově spadá. V podstatě se tam byly zařadit hlavně takové ty praktiky spojené právě s prací s informacemi. Jo, ať tam měly být třeba otázka i publikování knih. A jaký je proces publikování a šíření těch knih, vůbec úprava těch knih, měl se zvědělat i historii knih třeba. Ale samozřejmě, že se patří elektronické publikování, publikování na webu. Můžeme se bavit o bibliografii, o jejich významu. A možná evropská oblast, jakým způsobem je vlastně uchovávána kultura. Jakými postupy ji zaznamenáváme. Ve chvíli, kdy je zaznamená jak psaným slovem, tak nejrůznějšími technikami, které ukládají náš diskurs, ať už jsou to čety a rozhovory odborníků v nějakých webových konferencích. To všechno nám může pod tu informaci spadnout. Včetně práce s informačními systémy, včetně práce s nejrůznějšími vědeckými indexy, které ukazují, jak je která literatura používána, jak je důležitá tedy tuto aspekt. Vizualizace informací určitě také. Ona trošičku bude tady na pomezi s tou technologií. Takže se dostaneme tady do toho průsečíku, protože vizualizace není jenom, že pracujeme s těmi informacemi, ale používáme tu nějaké techniky, které nám umožní zobrazit ty informace. Určitě super. Ještě někdo něco napadne? Kdybych zařadil do informací. Jestli ne, tak se pojďme podívat na ty lidi, to je taková opuštěná teďka kružnice, co tam by mělo patřit. HCI, to znamená interakce člověk s počítačem. Jsem to dával tady do tohoto průsečku. Dopravě, že tam je to krásně řečeno, je tam o interakce, je tam o člověka, je tam o počítač. Ono těch typů interakcí, těch oborů, které studují, takové to interakce je víc. Takže existuje human-machine interaction, nebo human-information interaction, to jsou takové další obory, které jsou takové sledují. Můžeme si tedy vypatřit třeba obecně uživatel? Uživatel určitě, ale v jakém způsobu, nebo jakým smyslu nás ten uživatel bude zajímat, v čem, co s ním budeme dělat, jak ho bude poznávat? A my se dalo říct třeba chování uživatel. Nebo spokojenosti uživatelů, jak
jsou skrytými vašimi službami. To jsou věci, které už budeme studovat. Když řekneme uživatel úplně všeobecně, tak to může být uživatel veřejných záchodů. A to nás už tolik nezajímá. Že? Co ještě by se dalo zkoumat? Jasně. Lidského vzdělání, co ti uživatelé vlastně sami potřebují, sami znají, jak to pomáhá práci, kompetence. Co vlastně sociologie, kde se tam vešli, jako vztahy s technologiími, s informacemi? Dá se to konkretizovat víc? Jako sociologie jako taková tam není, že to je jiný oblast. Tak jako informační chování. Jasně. Oblast par excellence, informační chování, jak se vydají informační chování, studujeme lidi, přitom když vyhledávají informace. Ale to trošičku potom ty důsledky informačního chování začnou spadat, ono to v podstatě bude až do toho jádra, protože budeme sledovat ty informace, jak se mi interagují lidé, a budeme to dělat proto, aby jsme navrhli design pro technologii. Takže tam se potom už dostáváme úplně do toho, co je ve středu, co opravdu dělá ten obor teoreticko-praktické jádro. Jaké další nápady? Psychologie to znamená přímo zpracování. Ano, jasně, určitě. To vlastně věci, které souvisí s tím, jakým způsobem poznáváme, jakým způsobem vkládáme informace do paměti, jak si je vybavujeme, jakým způsobem dochází k jejich zkreslení třeba v naší paměti. To všechno jsou velmi zajímavé aspekty. Na celé řadě i škol se učí třeba psychologie informačního zpracování. A dívají se opravdu na ty kognitivní a psychologické poznatky o slově informačního pomocníka. Otázky práva, řekl bych, že může patří hodně, hodně k těm lidským aspektům vlastně tady v tom psychologickém. Stejně tak informační politiky. Tak, jestli jsme vyčerpali současné nápady, tak se vás zeptám trošičku jinak. V té chvíli, kdy se načrtl velmi široce tady tento obzor, dokážete tam identifikovat nějakou oblast, která je pro vás zajímavá, která je vaše? Nebo je to horizont, který je vám velmi cizí a vzdálený? Kdybyste řekl, že se dokážete tady v této oblasti najít, nacházíte tam své zájmy, co byste chtěli dělat dál jako svoji specializaci nebo téma. Je to mě zvednout ruce, kteří máte pocit, že je to pro vás jakoby, dobrá vlast. Což je taková slabší polovina, že zdá se, že zbytek ještě váhá a bude hledat, jak tady s tímto naložit. Já doufám, že máte teďka aspoň nějakou takovou všeobecnou představu, co vlastně ten obor přibližně pokrývá, co do něj spadá a že snad dokážete i najít věci, které už tam nebudou úplně tak spadat, které nebudou jeho vlastní. A v těch dalších přednáškách budeme pracovat na tom, aby se vám celá ta představa vyjasnila, abyste měli jasnější dotyk s tím oborem, protože začneme procházet i některé specializace a teorie a tam vlastně uvidíte, co všechno odborníci a věci našemu oboru zkoumají a dělají. Takže já vám dneska poděkuji za pozornost. Dneska nebo zítra vám vložím první materiály na příští den ke čtení. Teď to bude jenom z české knížky, něco naskenovaného, takže ten začátek bude takový poklidnější. Děkuji. Děkuji. Shledanou. Sejdeme se za půl hodiny, když máme přestávku na kávu.